Ahoj, zdravím vás ze závodu Torgau. Bývalých německých kasárnách. Jíde, tak tady v tomhle budeme dneska jezdit. Fakt super, jinak prostě to bylo 30 stupňů. No, bude to docela hardcore, hodina a půl první rozjížďka a pak další hodina a půl rozjížďka. Jinak zatím jezdí děti a mě to čeká až za 2 hodiny. Teď zatím si procházel trať. Vypadá to slušně, spíš je to všechno v lese, ale bude i trošku motocross, což mě baví. A hlavně jumpy. Ty já nejradši skáču. A tady můžu zrovna jít tady to místo, kde si zkusit i backflip. Protože tady je super skok, který hezky vynáší do vzduchu, tak proč ne zkusit? Jinak, ještě se vám ozvu, jak dopadnu a takhle. Tak zatím čau, já to pak sestříhám a hodím to na Facebook. I na YouTube.